Dneska mám videa, zase to je pohleda 1, ale bude to pár 2, tak jsme ukážu. Tak, snad máme všechno, jo, máme všechno. Myslím, že máme všechno. Jo, máme všechno. Můžeme jít konečně ven a snad teď už to, no, snad už nám to bude, konečně. Máme šutery? Máme šutery, že? Takže, jo, to, co dělá ty zvuky, tak to jsou rybičky, jestli to někdo slyší. Vytáhneme zapálku a řízneme si to. Když nejde, jak to než nejde? Možná dvakrát nezazvonil. Byli jsme mi ještě vůbec venku? Byli jsme, protože máme šupry. Zkusme ještě jednou, jo. Se nám to konečně povede. Tam byly 2 savey, protože to hraje můj brácha. Takže se nedívte, tak jo. Jak se nedívte, že tam mám, že jsou tam 2, jo. Tak, výborně, úplně nápadně, týjo. Teď to bude možná na 3 minuty, zatím to bylo na 2, protože jsem spíchal teď. Teď den konečně a nespíchal, tak. Úplně nápadně, ty vole, musím být rychlej. Takhle se zase nikam nedostane dlouhýma kecama, ty vole. Já nechci zápalky, já nechci vyndám zápalku, tyjo. My si na to mluvíme. Máme takový neviditelný auto, že? U potoka. No, my budem tu, já to budu usilovat, co ty slova tam, tady ty keci blbý nám tady po, aspoň do půl minuty. Z který se nic nedozvíme stejně, ty. Pane bože, to je slov zase. To bude, ty vole, na 2 hodiny, a zachází sláva. Konečně nebude mít. Ale to podvodník stejně tam měl být žlutý. Tak, výborně, už to máme. Tak se půjdeme podívat před policejní stanicí a... No... Policie jsem nehrál ještě. Protože jsem se rozhodl, že si to nechám až na tuto. No tak už se... Já děláme 2... No opět to. Sebem tohle. Herion. A botičku. No, to bude prozatím dneska. Konec.